Tak trenére, vítejte na pozápasové tiskové konferenci zprostředkované pro zástupce sdělovacích prostředků a nejprve bych vás poprosil o hodnocení zápasu. Tak samozřejmě jsme ten zápas nezvládli, prohráli jsme, což je pro nás hodně nepříjemný v této situaci, když jsme dostali 5 gólů na Slávy. Ta sestava se právě vrátila do starých kolejí, takže jsme tam všechny ty hráči, kteří nemohli, hráli dneska. Samozřejmě ten první poločas byl, nebylo tam moc šancí, soupeř tam měl jednu situaci, kdy tam asi, nevím, z mýho pohledu rozhodčí odpískal ruku, jinak si myslím, že tam těch šancí moc nebylo na obou stranách. Samozřejmě jsme byli ze začátku aktivnější, ale neměli jsme žádnou nějakou velkou šanci. Soupeř čekal na break, tyhle breakové situace mají zvládlý, mají na to i rychlostní hráče směrem dopředu, ať je to Pešek, Malinský, Baluta, jo, i Kuchta je poměrně slušně rychlostně vybavený. Do druhého poločasu samozřejmě jsem hráče upozorňoval, že pokud se naskytne šance, tak bychom ji měli proměnit, protože v tomhletom zápase může rozhodovat jedna šance. My jsme se dostali první do šance, kdy tam Matoušek to nezužitkoval, golman mu to chytil. A pak jsme tam vyrobili, Liberec měl víc těch šancí, byla tam jedna ztráta Jugase, kdy se tam hráč, myslím Kuchta, dostal sám, Vlasta to chytil, pak tam byly nepříjemné střely, nebo samozřejmě, a pak jsme byli potrestaný v 80. minutě brankou, kterou nepochopím doteďka, protože jsme se dívali na Malinskýho na videu a byla to totožná situace jako v Budějovicích, kde to navede, jo, hráč pravonohej navede si to do středu a trefí na zadní tyč, tady prostě musí být chytrost toho hráče vytlačit ho, ale dívali jsme se na to, viděli jsme to, hráči to možná se na to jenom dívají, takže a nic nevyřešejí, takže to je situace, která nás potopila, dostali jsme branku, pak už jsme střídali, Doležal už toho měl dost, Matoušek, takže Juga se nám zase zranil, takže z tohohle pohledu jsme už tam dali hráče, ale i v těch nakopávaných balonech, kdy tam byl dočekal vysokých, jsme stejně si žádnou šanci nevytvořili, jednu možná v závěru, kdy to tam propadlo a nebyli jsme tak důslední, nešli jsme hladově za tím vyrovnáním, jenom jsme to tam nakopli, i někdy jsme ty situace řešili ještě přihrávkou, která se tam ani nedostala, nebo nějakou hektikou. Ale ta vůle v závěru po tom vítězství tam nebyla taková, jak bych si představoval. Prostě prohrává, může se prohrávat, ale to nasazení hrajeme doma, i když tady nejsou lidi, prostě musíme zvládnout jinak. Takže z tohohle pohledu jsem zklamaný. Samozřejmě máme na čem pracovat, teď si to musíme rozebrat. Jako nebudu říkat, kdo chybu, ale tyhle takovýhle věci se musí vyřešit jinak. Ať se na mě někdo zlobí nebo ne, a jestli budeme říkat furt mladí hráči a oni mají perspektivu a musíme pomoct, není. Tady je liga a o to se hraje, takže tady není, je to bez pardonu, ať se na mě někdo zlobí nebo ne. Tak já děkuju za úvodní hodnocení a teď přistupíme k otázkám od novinářů. Proč jsme se podle vás nemohli dostat tak jakoby do tempa k té naší obvyklé domácí hře? Tak samozřejmě chyběla nám ta finální fáze, kdy jsme tam, já nevím, nechtěli nakopávat my balony, ale někdy jsme si chtěli pomoct nějakým balonem na Doležala, bohužel ten náběh za Doležala, ať to byli krajní hráči, nebo to byl Matoušek, se tam nedostávali, jo, i když ty nákopy někdy byly poměrně slušný, byly kopí jenom do oblouku, nebyli jsme tam. Čekali jsme jenom, že to chceme do nohy, chyběla nám tam centry ze stran, samozřejmě na Doleželovi, na Maradinovi je vidět, že dlouho nehrál, že trošku mu chybí ta jistota, ale i přesto nevytvořili jsme si velký šance mimo tý v druhém poločase, kdy jsme tam měli Matouškem, ale to svědčí o tom, Matoušek taky v těchto situacích si to veme, ještě jde, teď už jako kdyby se mu nechtělo vystřelit z velké dálky, takže samozřejmě to jsou věci, které musí řešit ty hráči jinak. Nedostali jsme se, samozřejmě kvalitní soupeř, hrozili z breakových situací, čekali na naší chybu, my jsme někdy tam, hlavně v druhém poločase, ty chyby udělali a nebyli jsme z toho potrestaní. Kdy nás Vlasta jednou podržel, kdy tam Kuchta šel sám na něj, a pak tam byly náznaky takový, kdy se necháme úplně zbyt. Ale nám tohle to chybí. Zrovna říkám, nám tady ten důraz, ta drzost směrem do toho chybí. To je největší rozdíl. Vy jste tady o tom už teď trošku mluvil, nebyli podle vás hráči, kteří se vrátili do sestavy trochu nerozehraní?
tak měli malou pauzu. Měli pauzu, tady se hraje středa, neděle nebo sobota, úterý, tady ta pauza. Spíš si myslím naopak, že ty hráči, který nehráli, Liberec hrál, my jsme hráli na Slávě, Liberec ve stejnou dobu, jsem čekal, že ty hráči by měli být živější, odpočinutý, jo, a nakonec se to neprojevilo, takže to je pro mě taky zklamání. Že jsme v této situaci, kdy hrajeme středa, neděle, nebo neděle, úterý, nebo sobota, úterý, já nevím, jak to je všechno, tak ty hráči prostě se musí vydat. Jo, neříkám, že bychom najednou chtěli na Pleštilovi, který neměl herní praxi teď, aby zvládnul, pro ně je to těžký, ale ty jiní hráči, kteří mají zkušenosti, prostě do toho musí dát víc. A taky už se to trochu zmínil, mohla ta šance Honzy Matouška třeba ten zápas jako zlomit, úplně ten vývoj? Nevím, jestli zlomit, to si myslím, že by bylo ještě hodně brzo, bylo to 40 minut nebo i do konce zápasu, nebo 35, tam se mohly stát různé věci, ale samozřejmě v takovýchto zápasech, pokud je to 0-0, tak rozhodují maličkosti, rozhoduje jedna chyba. My jsme se dostali do té šance, nechci říct po chybě, ale dobře jsme to tam vyřešili, Matoušek si to dobře převzal. Ale prostě střílel z velké vzdálenosti, tam už mi připadalo, jako když nemá sílu, aby ještě šel, jo, to jsou, a ještě ta rána byla po zemi, a jak říkám, tohle to vůbec u mě neexistuje, jako že by měli být unavený nebo něco nerozehraný, prostě tady jsou profesionálové, hrajou a musí si s tím poradit. Co podle vás znamená ten výsledek ve zbytku základní části, případně ve vývoji v tabulce, protože se vlastně jako Liberec dostal před nás? Tak samozřejmě je to nepříjemný, 28 nebo 27 kol se tady o něco lopotíme, pak přijde nějaká vynucená pauza, pro všechny stejná, a my najednou, že jo, vyhrajeme se Zlínem, hrajeme v 10, horko těžko to udržíme, místo aby nás to nakoplo, jedeme na Slávii, dobře, za nějakých okolností, ale i přesto si myslím, že bychom 5 gólů neměli dostat. No a máme derby Liberec bez diváků, mě tam chybělo taková větší agresivita, větší nasazení, větší vůle po vítězství. A teď prakticky máme 3 zápasy a my musíme někde bodovat, musíme se snažit, aby jsme ty body někde uhráli. Ale v této fázi ty hráči to budou hodně těžký, protože ať chceme nebo nechceme, ty kluby, s kterými teďka budeme hrát, ať jsou to Teplice, Karvina, ať je to Bohemka, jsou kluby, které teďka momentálně jsou v dobrým laufu nebo dobrým rozpoložení. Karvina, Bohemka teď vyhrává a my si to komplikujeme, že prostě do toho nejdeme od první minuty. Já děkuju. A tady ještě otázka právě k těm fanouškům. Zápasy se hrají bez diváků, nicméně okolí stadionu se sešlo poměrně dost fanoušků a dokonce tam u sektoru hostů byla skupina společná, jak libereckých, tak jabloneckých fanoušků. Zažil jste to někdy, že by takhle jakoby dva tábory vlastně jako rivalů dokázali takhle spolu tam být? Tak já si myslím, že to nezažil nikdo z nás tady, co jsme naživu, nebo ani ty starší. Tohle to je něco, co tady nebylo. Samozřejmě tady se chodí v rouškách, teď jsem trošku v emocích, ale chodí se v rouškách. Já nevidím, proč by nemohli přijít lidi na fotbal, sedět 3 metry od sebe, tady furt hrajem na něco, aby jsme měli disciplínu. Možná, že mě teďka někdo bude nadávat z těch, který to řídějí, nebo který to, ale prostě tak za 3 neděle to otevře, bude 500 nebo 1000 lidí. Já nevím, ale je to tak daný, jsme s tím srovnaný, jestli tam stojí fanoušci Jablonce a Liberce, tak je to dobře, že se nic nestalo, takže z tohohle pohledu asi ta rivalita samozřejmě vždycky je, byla, bude, ale asi je to nic jim. Je to trefený touhleto nemocí, jako já to nevidím, jako já nevím, já prostě buď jsem, už si někdo na to stěžuje, je to tak, musíme to tak odehrát. Rozhodčí všichni jsou testovaní, máme každý 4 testy a pak rozhodčí je tam v roušce, hráči bez roušky, on na ně mluví, střídá, nevím, já, je to tak, prostě, nedá se nic dělat, musíme to vydržet, ale někde by měli, nejsou jenom papíry a razítka, i nějaký rozum. Mm-hmm. Už jste o tom taky mluvil, o Tomáši Malinským. Tak připravovali jste si nějak speciálně na tyhle ty křídla rychlí? Tak věděli jsme, že jsou to rychlostní typy, Pešek, Malinský, když přijde Zeman, je to stejný, ale bohužel tuhle tu situaci, jestli se podívám na video a sleduju, na kterýho hráče můžu hrát, nebo kdo může proti mě nastoupit, no tak si ho přece toho hráče musím přečíst. A jestli tady před, já nevím, týdnem Malinský udělá sivoka, nebo
natlačí se do prostředí na gola, tak bych si měl sednout, jestli se na to dívám na video. My jsme se na to dívali společně, ale ty hráči to měli ještě, že se na to mohli individuálně dívat. Měli se na to dívat, samozřejmě, že kejvou, že se dívali, no ale tu chybu nemůžu udělat. To ať se na mě nikdo nezlobí. A jestli je někomu 20 nebo 22 a 30, 35, to prostě nejde. To jsou chyby, které vás v těchto zápasech, kdy je to na nože nebo rozhoduje malá chyba, potrestá. Nás to potrestalo. Úplně zbytečně. Jak vypadá zranění Kuby Ugasy, který musel střídat? Nevím, to musíme vyřešit zítra s doktorem, odjel nějak, aby ho zrengenovali nebo aby se na něj podívali. Samozřejmě je to nepříjemný, jo, ale prostě uvidíme zítra, jak to bude vypadat, jak to bude dál pokračovat. A poslední otázka. Oba týmy teď hrají na špice tabulky o evropské poháry. Vnímáte to tak, že z toho potenciálně může profitovat celý region, že by se zase třeba trošku zvednul celkově zájem o fotbal tadyhle na Jablonecku, Liberecku? No, tak samozřejmě chceme, já myslím, že Liberec i my, chceme se tam udržet, chceme se dostat do nějaké evropské soutěže nebo bojovat o ní. Oni, Liberec, určitě mají stejné ambice, jestli to zvedne návštěvu diváků, když můžou chodit na fotbal, tak co zvedne? Co zvedne? Nezvedneme nic. Jakože tady akorát budou lidi tleskat za plotem, no, to je všechno.